Dámy a pánové, jdeme na druhý zápas dnešního večera. Za Modrý roh, 76 kg, 3x2 minuty pod pravidly K1, 28 let, 179 cm, váha 75,7 kg, amatérský rekord, jedna výhra, reprezentující Sparta Kickbox Nýrsko, Michal Hvězda! A proti němu za Červený roh, 17 let, 183 cm, 75,1 kg, mistr České republiky v MMA 2019, vícemistr České republiky v K1 2019, amatérský rekord, 4 výhry, 1 remíza, 1 prohra a dneska K1 debut, dámy a pánové, reprezentující MG tým Pardubice, Daniel Sokol! Rozhodčím zápasu je Honza Frána. Takže uvidíme dalšího zástupce domácího týmu. Tentokrát tedy Daniel Sokol si vyzkouší poprvé zápas K1. Už tady bylo řečeno, že má za sebou zápasy v amatérském boxu. A mezi oběma rozdíl 9 let. Což samozřejmě může hrát roli, sice na straně Michala, kterému je 28 let, nejsou velké zkušenosti, má vlastně jeden zápas k dobru vítězný, ale přece 9 let může hrát roli. 9 let je spousta zkušeností, otázka je, kolik toho mají odzápaseno a to brzo zjistíme na obou. Tohle byl trošku vnitřní low kick pod pás. Ale pokračujeme hned. No a je vidět, že Daniel si užívá to, že může kopat na rozdíl od boxu. Krásná kombinace. Líbí se mi právě na Danielovi, že většinou, když jdou třeba boxeři do těchto komplexnějších postojářských soubojů, tak se spolíhají na ten box. A tady vidíme, že Daniel hodně kope, že opravdu zkouší. Je vidět, že má za sebou i právě to MMA, že dokáže, je tak postoj, tak no, problém s chráničem na noze. Je vidět, že právě dokáže boxovat, dokáže kopat. Tak, rychlá úprava. Malinko vidíme i souboj stylů. Michal Hvězda je spíš takovej víc ve dvojáku, jít přes jednu tvrdou ránu a Daniel Sokol chce víc kombinovat. Pěkný úhyb od Michala Hvězdy. Teď jde Michal do většího tlaku. A znovu tlačí soupeře k pletivu. Už ho ale pouští do prostoru. Tak teď ukazuje Daniel něco ze svého boxu. Krásný levý hák. Tak 10 sekund do konce prvního kola. No tak teď si Michal přišel pro sérii úderů, která stále pokračuje. No, tak tohle kolo podle mě vyhrál Daniel Sokol, že byl aktivnější, měl tam spoustu úderů. Také udělal závěr kola, což samozřejmě také při nějakém vyrovnaném třeba průběhu hodně rozhoduje při tom bodování. Michal Hvězda si to všechno furt drží spíš v takovém tom dvojáku, co to tam je přes jeden tvrdý úder, jeden tvrdý kop. Tady to můžeme vidět, že se zabalí a chce víc na kratší vzdálenost. Tady se Daniel krásně uhnul. Tady pokus o otočku Daniela Sokola, kterou těsně minul. To byla hezká kombinace. Krásně to nahradil hnedka.
A to si myslím také, že je vlastně vidět ta vyzrálost, že okamžitě reaguje, že vlastně něco se mu nepovedlo, soupeř vlastně šel do nějakého protiútoku a okamžitě tam přistály na jeho hlavě krásné údery. Přesně tak, vůbec to nevadilo, něco se nepovede, ale furt jedu dál. Zkusil trochu tlak, ale většinou bez techniky, hodně jde dopředu, ale moc to nepředvádí v útoku, stále naznačuje. Je tam hodně, Michal Vězda propadnul do těch úderů. Je další pokusovou otočku a Daniel Sokol uklouznul v tom. Další hezká kombinace zakončena zadním high kickem. Tohle to není MMA, ale jinak pěkný pokus o gilotinu. Přesně tak, v K1 to neprojde. Ale rozhodně velká aktivita na straně Daniela Sokola a i ta pestrost technik je velmi zajímavá už v tomto věku. Daniel Hvězda znova propadnul do backfistu, což je vlastně úder z otočky. Krásná zadní od Daniela Sokola a další a zakončená zadní nohou. Teďka si sám Daniel Sokol naběhnul na jeden tvrdý úder. Tady jsme viděli to, co vlastně David říkal, že jedna technika, hodně ty low kicky tvrdé, ale v těch úderech mě připadá Michal trochu nepřesný. Respektive Daniel Sokol dokáže uhýbat z těch technik a tak to i druhé kolo vyznělo pro něj. Souhlasím. Je vidět, že na obou se začíná dost projevat unava. Na Michalovi Hvězdovi malinko víc. Vždycky tam zkusil jeden low kick a pak už si hodně odsouval. Bylo vidět i z jeho rohu, že trenéři nejsou spokojení. Tady dobrá kombinace od 3-4 úderech od Daniela Sokola zakončená high kickem. Teď jdeme to tlaka bomby, ale musí fungovat, no prdel. Teď si dvě kola dělal úplný hovno, úplný píčoviny si dělal. Nedělal si nic. Je dobrá zadní od Daniela Sokola. A zase zakončená tím zadním high kickem, ten mu tam pořád padá. Tak, jdeme na závěrečné kolo. Po zápasu do 670 kg mezi Michalem Hvězdou, modré nohu, a z červeného protivníka tedy Daniel Sokol, domácí 17-letý borec z MG týmu Pardubice. Teď si tam Michal Hvězda hodně nabil. Dobrý, ale zadní low kick od Daniela Sokola. Tak je vidět, že Michal Hvězda taky má základ v MMA, protože teď se tam nastupoval do single legu. Ale viděli jsme opět pěkný high kick poměrně z krátké vzdálenosti od Daniela. No a Daniel je při chuti, no ta otočka neměla potřebnou vzdálenost, tam je potřeba mít prostor na to otočení. Přesně tak. Takže to dopadlo, jak to muselo dopadnout. No,
zkouší být také aktivní v tom posledním kole. Běží poslední minuta utkání. Další ten zadní high kick. Daniel Sokol tlačí a máme první počítání. Michal otřesený nebyl, ale přece jen ta obrana už byla taková pasivní, tak to rozhodčí stopnul a počítal, ale samozřejmě Michal okamžitě se snaží napravit ten dojem. Další otočka. No ale myslím si, jak je poměrně nízko ještě. V každém případě se zase za koleno. A konec zápasu. Skvělý závěr. Přesně tak, Daniel těmi posledními sekundami naprosto podtrhl ten svůj výkon, který byl po celou dobu výborný a nevím, jak to vidíš ty, Davide, ale o něco lepší za mě než Michal určitě. Za mě taky rozhodně Daniel Sokol. Po posledním třetím kole. Děkuji mnohokrát. Že to vypadá na další domácí úspěch tady v kongresovém centru v Pardubicích. Předpokládáme tedy vítězství Daniela Sokola s MG Team Pardubice. Dámy a pánové, vítězem zápasu 3-0 na body se stává Daniel Sokol, Červený roh! Cenu vítězi předává pan inženýr Aleš Pavel, člen představenstva finanční a investiční skupiny CFIG. Děkujeme. Tak a už je připraven i David Dvořák, aby udělal rozhovor s vítězem. Tak se mnou je tady vítěz Daniel Sokol. Moc gratuluju, skvělý zápas. Já jsem se chtěl zeptat, ty čtyřkový kombinace zakončení high kickem, těch high kicků tam padlo spoustu, jestli tam bylo třeba 10. Měl jsi někde pocit, že byl soupeř nahulenej, že bys to mohl odfinišovat právě po této kombinaci? Jednou jsem ten pocit měl, tamhle v levém rohu jsem čekal, ale bohužel moje fyzická síla taky není úplně nejlepší, takže musíme to zlepšit a příště to bude ukončení. Tak ve svém věku, vlastně v 17 letech, máš ještě spoustu času. Mě ještě další věc, ten vlastně závěr, ten byl skvělý, povedlo se ti soupeře nahulit, dostat ho do počítání, tady už byl hodně blízko k počítání. Měl jsi pocit, že se to dalo ještě ukončit vlastně před koncem? Měl, doufal jsem v to, ale jsem spokojený s takovýmhle výsledkem. Souhlasím, skvělý zápas a moc gratuluju. Daniel Sokol. Poděkování. Chtěl bych poděkovat firmě CFIG za skvělej sponzorský dar a za skvělý zázemí na brigády. Pak bych chtěl poděkovat všem, co přišli fandit, trenérům, Ondřeju Bureroj, Macákovi a Rendoj Blažovskýmu. A nejvíc bych chtěl poděkovat svýmu taťkovi, který mě k tomuhle dovedl. Daniel Sokol!